tady Suzan, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to týden s knížkou. Já se omlouvám, že ho přidávám takhle podivně, protože tohle video publikuju v pátek a přitom je za minulý týden. Důvod, proč jsem to nestihla dřív, je zcela prostý, protože jsem tenhle týden měla různé společenské akce a nějak jsem to mezi tím vším společenským sdružením a družením nestihla. Takže dostanete opožděně tohle video, ale přece jenom. Tak a teď to je konec společensko-kulturní vložky a pojďme se podívat, cože jsem to přečetla za ten minulý týden. Já jsem minulý týden chtěla trošku pohnout z vesty, které se mi tady nakupily doma. Byly to knížky, které jsem měla na Goodreads v rozečtených už asi 1000 let, většinou teda někdy od července. Takže jsem si řekla, že je nejvyšší čas to nějak dorazit. No a jako první jsem teda samozřejmě dočetla věc, který byl úplně nejmenší z těch všech a to byla kniha v angličtině a mám to ve čtečce a byl to The Unofficial Zack Warren Fan Club od J.C. Isabelly. Tuhle knížku jsem četla někdy od října, takže to nebyl jako rest, jako úplně vyloženě rest. A je to New Adult Contemporary, takže velká romantiárna a recenze je na blogu, já vám dolů hodím odkaz, ať se na to můžete podívat. Celkově to podle mě nebyla jako úplná ztráta času ta knížka, ale moc mi to nesedlo a důvod byl ten, že kdyby to bylo Young Adult a těm hrdinům bylo 16, 17, tak mi přišly ty problémy, kterými se oni zabývají, způsob, jakým je řeší, způsob, jakým uvažují, podle mě jako úplně OK, ale jako hrdinům kolem 20, jako to už mi přišlo teda jako hodně přestřelený. A toto poměřuju podle sebe a já jsem byla do 20 jako slušná holka, pak jsem teda zvlčila, ale jako stejně ne, jako no, tak nevím. Myslím si, že to nebyl jako vyložený průšvih ta knížka, ale už asi nemám potřebu od té autorky zkoušet jako číst něco dalšího. Ta produkce Young Adult a New Adult Contemporary je prostě v angličtině tak obrovská, že se dají určitě najít jako prostě lépe napsaný a i vymyšlený tituly. Jenom stačí se prostě po nich nějak podívat. No a pak jsem se teda rozhodla přečíst Trest, jeden z mých největších, už mám teda jenom jeden ještě větší, ale tenhle byl fakt velký. A to byl Psychiatr od Caleba Carra, který jsem měla rozečteného od poloviny července. Tuhle knížku jsem četla asi 4 měsíce, což je strašně dlouho na mě. Mně se tohle obvykle jako nestává u Beletrie, jako jo, stávalo se mi to třeba jako u Anny Karenin nebo u Quo Vadis, to jsou knížky, které jsem četla třeba půl roku. Ale jako u klasický Beletrie ne. A jsem teda ráda, že už jsem to dočetla. Důvodem nebyla ta tloušťka, ta knížka má zhruba kolem 500 stran a má takový ten jako velikánský formát. Ale to, že je to trošku jako náročnější čtení, já tomu říkám takový jako intelektuální čtení, ale teď to berte jako s rezervou, jo. Je to historická detektivka, která se odehrává v New Yorku na konci 19. století, kdy vlastně různorodá skupinka hrdinů pátrá po sadistickém masovém vrahovi způsobem, že se snaží vytvořit jeho psychologický profil. To je hodně zajímavé, ale celá ta kniha je napsaná takým tím jako hutným dobovým stylem. Je tam spousta odkazů na historické reálie, na skutečně žijící postavy, na různé způsoby tehdejšího vyšetřování a na ranou psychiatrii, která hodně úzce souvisela s filozofií. Takže to je knížka, na kterou se fakt musíte soustředit, jinak si ji jednak neužijete a jednak jako se v tom začnete ztrácet. A já už jsem se někde zmiňovala, že zhruba právě jako někdy od poloviny jako prázdnin moje životní období jako je všechno jen ne úplně jako snadný, takže jsem jako neměla nějak jako moc, ne ani chuť jako to číst, spíš jsem prostě neměla tu možnost, že bych tomu věnovala tu pozornost, kterou si to zasluhuje, protože pozornost pořád věnuju něčemu jinému. Moje životní období se pořád nezlepšilo, ale už jako je to už docela dlouho, takže už to člověk jako dávno rozdejchal a tak jako, že to se prostě v životě tohle stává, že to není vždycky snadný. Takže jsem to teda dočetla, líbilo se mi to hodně a chudák ta knížka si to nezaslouží, že jsem ji četla takhle dlouho, ale
Nedá se nic dělat, určitě se chystám na druhý díl s názvem Temný anděl, ale po zkušenosti s tímhletím dílem si ho opravdu v té knihovně půjčím, až budu vědět, že fakt budu mít čas a budu mít i jako mozkovou kapacitu na to, abych to pobrala. A těším se na další setkání s hrdiny, protože to bylo vážně dobrý, ale nehodlám na to psát recenzi, a to z jednoho jediného důvodu, že jako na knížku, kterou jsem četla jako 4 měsíce, jako já fakt recenzi napsat neumím, protože spousta jako asi detailů už mi tam jakoby unikla v tom, že už jsem je zapomněla. Tak to byl teda obří vest v podobě psychiatra. No a po psychiatrovi, který byl takový jako náročný, jsem sáhla po Okouzlená nocí od Amy Plum, což je young adult fantasy, a já jsem ji četla asi před 2 lety v originále. Teď se asi ptáte, proč jíst v češtině něco, co už jste četli v originále. Pro mě to byla před 2 lety asi po 1000 letech knížka, kterou jsem přečetla v angličtině fakt celou. Já jsem se nebyla úplně jistá, jak moc jsem to jako pobrala, protože přece jenom za ty 2 roky ta angličtina má trošku jako se zlepšila, což neznamená, že by pořád byla dobrá, ale zlepšila se. A knížku mám rozečtenou, jsem zhruba někde v polovině. A je to takový, já si to pamatuju, jakože jsem zjistila, že nakonec ten základní příběh si pamatuju. A je to hodně lehoulinka young adult fantasy, s tím, že je tam spíš jako kladen důraz na tu romantiku, ale to fantasy jsou tam takové prvky. Pokud hledáte jako něco, co vás natkne, tak tohle určitě jako není ono. Ale pokud hledáte něco, co fakt nemusíte jako přemýšlet, tak tohle je asi docela jako dobrá volba. Mě to baví, ale říkám, záleží spíš na to, jako v jaký fázi se zrovna nacházíte a co od té knížky chcete. Já to mám spíš takový asi jako, co ženy ostatní čtou červenou knihovnu, jo, prostě něco, u čeho fakt není potřeba jako zapojovat mozkový závity. No a doufám, že to teda brzo dočtu. A nějak v minulém videu jsem se zmiňovala o tom, že vlastně tenhle ten týden hodlám číst Svůdné nebezpečí od Wendy Higgins a Dveře do prázdnoty od Viktorie Schwab. Proč mě překvapuje, že jsem to nesplnila? Proč? Jako nechápu, já jsem úplně jako genius v tom, abych porušovala svoje vlastní plány, tak netuším, proč se vlastně tady takhle divím. No teda nakonec jsem se trošku polepšila a sáhla jsem právě po Svůdném nebezpečí od Wendy Higgins. Mám ho rozečtený, jsem zhruba někde tak jako v polovině. Je to druhý díl Svůdného zla. A mně se Svůdné zlo překvapivě hodně líbilo, i když to byla taková lehoulinka, klišoidní kniha. Tohle jako není úplně zlý, ale už to jako není ono. Něco tomu chybí. Říkám, zatím jsem v půlce, nedočetla jsem to, takže až to dočtu, tak v příštím týdnu s knížkou vám dám určitě vědět, cože to teda bylo, co mi na tom chybělo, pokud na to ovšem přijdu. A jediný, co vám můžu říct, že hlavní mužský hrdina tam zatím není prakticky, že se tam jenom mihnul, což je podle mě asi ten důvod, proč už to nefunguje tak dobře jako ten první díl. A že se to strašně pekelně blbě recenzuje. Já nevím proč, jestli je to tím, že ta knížka je tak strašně jako povrchní, a nebo jestli je to tím, že já zrovna teď jako nemám nějak jako dobrý psací období, klidně to může být jako obojí, netuším. Ale něčím to bude a prostě recenzuje se mi to ale naprosto jako fakt příšerně špatně. No ale jako obálku to má teda nádhernou, i když ta k tomu prvnímu dílu se mi pořád ještě líbila víc. No a to teda bylo všechno za mě. Minulý týden nebyl jako na čtení úplně jako špatný. Celkem jsou to teda 2 dočtené a 2 rozečtené knihy, což není jako úplně marná bilance zrovna u mě, ale teď si myslím, že to do konce listopadu už bude jenom horší, protože, jak říkám, čekají mě jako různé podivné i pochybné společenské i kulturní akce a to mi vždycky nějak jako úplně rozbouvá moje velkolepé čtecí plány. A taky samozřejmě člověk musí pracovat, jako ne, že ne, jo. Mimochodem. No a to už je teda ode mě vážně všechno, dejte mi vědět, jestli jste z toho něco četli, jestli se chystáte číst, případně jestli jste to četli, jak se vám to líbilo.
No a tak vůbec. Mějte se krásně, čtěte a snad se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!